Filmujeme asi. Jsi ready? Jo, už jsem ho vnal. Jsi unavený nějak hned na začátku. Hned na začátku to vypadá. Ne, jeď, dřív, já bych tě pak brzdil. Takže se nám jiný, že zase na to měl prd. Out of garden.
dlouhý. Aha. To asi mělo je dolů. Cíl. Je docela, však to celá cítím nohy, ale tady ten nebyl tak udrncaný, ten ještě šel. Tam dostával křeč tady do piču. Je. Tam byly takový ty dva silný kořeny za sebou. Ho.